Vážené dámy a vážení pánové, dovolte mě přivítat vás na slavnostním vyhlášení EY podnikatele roku 2020 Pardubického kraje. Dnes vysíláme odsud online z virtuálního studia v Pražských Vysočanech. Vyhlášení regionálního vítěze se konalo obvykle v prostorách krajského úřadu práce. Krajského úřadu Pardubického kraje, omlouvám se, ale už jsme si možná za poslední dobu zvykli, že takové věci z důvodu pandemie nejsou teď bohužel možné. Nicméně i tak jsme tu s vámi. Jsme rádi, že se nám to podařilo alespoň v tomto skvělém online prostředí. I tak je to za dodržení velmi přísných hygienických podmínek. Všichni, které zde v průběhu vysílání uvidíte, prošli testováním a samozřejmě s negativním výsledkem, jinak bychom tu nebyli. Dost ale o té negativitě. My jsme tu dnes kvůli pozitivním věcem. Vítám tedy všechny online přihlášené hosty. Dnešní setkání je setkáním úspěšných podnikatelů Pardubického kraje a já děkuji jménem společnosti EY všem, že přijali pozvání na toto vyhlášení. Vítám samozřejmě také zástupce médií a ve vysílání také teď Magdalenu Souček, vedoucí partnerku EY České republiky, která nám už přiblíží, jakým způsobem se letos vítězové vybírali. Dobrý den, Magdo. Dobrý den, Míša. Bylo to obtížnější než obvykle? Tak rok byl těžký, ale bylo tam docela hodně pozitivních věcí. Budu o tom hovořit dál. Tak je to tvoje. Děkuju. Dámy a pánové, ráda bych vás i já pozdravila z tohoto virtuálního studia. Velmi mě mrzí, že se nemůžeme setkat osobně. EY Podnikatel roku je nejprestižnější světová soutěž podnikatelů, která vzdává hold výjimečným osobnostem. Byla založena společností EY ve Spojených státech amerických v roce 1986. Jejím cílem je ukázat veřejnosti vynikající osobní příklady na poli podnikání, které mohou být vzorem pro mladé a začínající podnikatele. Soutěž EY Podnikatel roku je koncipována jako mezinárodní. Proto jsou kritéria, podle nichž jsou posuzováni jednotliví účastníci, v každé zemi srovnatelná. V současné době se jako jediná světově uznávaná soutěž svého druhu pravidelně vyhlašuje již téměř v 50 zemích na 6 kontinentech. Národní vítěz reprezentuje Českou republiku na celosvětovém finále, které proběhne v červnu 2021. Organizátorem soutěže je společnost EY, která je předním celosvětovým poskytovatelem odborných poradenských služeb v oblasti auditu, daní, transakčního a podnikového poradenství. V České republice má již více než 1100 zaměstnanců. Nyní poprosím režii o spuštění krátkého filmu, který vám soutěž představí i obrazem. Moc děkuji. Soutěž EY Podnikatel roku vznikla před více než 30 lety ve Spojených státech amerických. Je to soutěž, která se vyhlašuje po celém světě, je to více než 50 zemí světa. A za cíl má pozvednout a vybrat vynikající podnikatelské osobnosti, které by mohly být příkladem těm ostatním. Vyhodnocujeme skutečně osobnosti, které mají inspirovat a které mají ukázat, kam to podnikání se má ubírat. Jsou to celosvětové pravidla. Tady nejde udělat něco, že by nějaká skupina něco mohla ovlivnit. Jasně jsou daný kritéria. Těch porodců je poměrně hodně, takže je to vlastně konsenzus nějaké skupiny skvělých podnikatelů z předchozích let. Takže myslím, že ten, kdo vyhraje, si zaslouží opravdu velkou úctu a uznání. To povědomí o té soutěži v podnikatelských kruzích, speciálně třeba ve Spojených státech nebo někde v západní Evropě, je fakt vysoký. Soutěž probíhá po celém světě a všude jsou daná jednotná kritéria. Takže tak, jako posuzujeme zde v České republice, posuzuje porota, tak posuzuje porota i v těch ostatních státech. Pro společnost EY, která soutěž organizuje, je velmi důležité připravit podklady pro porotu co nejlépe. Objíždíme všechny přihlášené podnikatele v České republice, pokládáme jim sérii otázek a prohlížíme si jejich provozy. To jsou podklady, podle kterých potom porota rozhoduje. René, jak vznikl tenhle podnikatelský nápad? Původ toho nápadu je z mých studií v Nizozemí, kde jsem byl na univerzitě a kde je hranolková kultura hodně rozjetá, tak jsem si říkal, že bychom to mohli zkusit. Zpracovat takové množství dat a udělat nějaké rozhodnutí může být relativně složitý.
Vyhlašujeme rok 2020, strašně těžký rok po všech stránkách, ale my jsme viděli, a nevím, jestli se to slovo vůbec smí používat, pozitivní příběhy, krásný, optimistický. Vesměs to byly firmy, které byly zajímavé, které měly nadnárodní ambice. Takže ta Česká republika ještě v tom světě bude slyšet. Letošní ročník bych očekával, že bude málo firem, že o to nebude ani zájem nějak soutěžit, a on je pravý opak. Je hodně firem, které udělali spoustu práce a které i přes ty všechny potíže, co jsou, se jim daří a jdou do toho. Jsem velmi překvapen. Tahle soutěž pro mě má strašně velkou cenu v tom, že říká i vám, postavte se na vlastní nohy a zkuste dělat něco. Vidíte, jak to v Česku jde, že se tady dá podnikat úspěšně, poctivě a světově. Proto tahle soutěž je úplně jedinečná. Soutěž EY Podnikatel roku je oslavou tvořivosti podnikání i odvahy. Každý rok ukazujeme, že v tuzemsku se dá podnikat úspěšně, poctivě a světově. Vyhlašujeme vítěze roku 2020. Všichni víme, jak těžký rok to byl. A jak zaznělo v úvodním filmu, měli jsme obavy, že o účast v soutěži bude malý zájem, že podnikatelé nebudou mít chuť a energii soutěžit. A on se stal pravý opak. Podnikatelům se přes všechny potíže, které musí čelit, daří a jdou do toho. Velmi mile nás to překvapilo a potěšilo zároveň. I letos jsou příběhy přihlášených podnikatelů nabité optimismem i odhodláním překonávat překážky. Zdánlivou nepřízeň osudu vnímají podnikatelé jako výzvu, která jim přináší nové nápady. Mají odvahu vydat se ještě nevyzkoušenou cestou, zdravě riskovat a využívat nejmodernější technologie. Jsou inovátory, kteří mění svět k lepšímu. Gratuluji a děkuji všem podnikatelům, kteří svou poctivou prací a energií jsou inspirací a vzorem pro ostatní. A mám velkou radost, že jich máme v tuzemsku stále dostatek. O tom se koneckonců přesvědčíte i v následujících minutách. Je to tak, právě to přinese dnešní vyhlášení. Magdo, já ti moc děkuji za tvá milá slova a možná i za ten optimismus, který i ty vléváš do toho podnikatelského sektoru. Moc děkuji, Míšo. Soutěž EY Podnikatel roku 2020 České republiky, ta celorepubliková tedy, by nemohla probíhat právě bez těch regionálních kol, ve kterých momentálně vyhlašujeme vítěze. Dnes se tedy scházíme na vyhlášení nejlepšího pardubického podnikatele, tedy na vyhlášení výsledků soutěže EY Podnikatel roku 2020 Pardubického kraje. A kdo jiný by měl podporovat to podnikatelské prostředí a také celou tuto soutěž než hejtman Pardubického kraje, pan Martin Netolický. I on tu dnes s námi bude a online vyhlásí právě samotného vítěze a účastnit se bude také naší tiskové konference. Nebyli bychom tu, ale samozřejmě také bez našich podporovatelů a partnerů. Jsou jimi BMW Česká republika jako oficiální vůz soutěže. Partnerem soutěže je Raiffeisen Bank. Hlavním spoluorganizátorem soutěže je mediální skupina Mafra. Status hlavního mediálního partnera má pak Česká televize. A děkujeme také mediálním partnerům časopisu Forbes a také Info.cz. Na závěr ještě díky podporovatelům soutěže, jsou jimi agentura Czech Invest, Asociace společenské odpovědnosti a také Hospodářská komora České republiky. Přidáme teď ještě také krátkou zdravici pana Františka Ješka, člena představenstva Raiffeisen Bank, jak už jsem říkala, ta je tedy partnerem soutěže. Dobrý den, už několik let je Raiffeisen Banka partnerem této soutěže. Jsme velice rádi, že můžeme být na blízku českým podnikatelům a ocenit ty nejzajímavější a nejúspěšnější příběhy. Minulý rok jsme se potkali v Brně a rok předtím v Olomouci. Letos to bohužel nejde. Velmi obdivujeme, jak zvládáte toto těžké covidové období. Podporujeme vás a budeme vás podporovat, ať už individuálně, anebo ve spolupráci s Českomoravskou záruční a rozvojovou bankou, EGAPem a dalšími institucemi. U nás v Raiffeisen Bank je strategickým cílem a každodenní snahou vynikat v obsluze firemních klientů. Průzkumy klientské spokojenosti nám potvrzují, že se to daří. Jsme pro vás k dispozici v celé České republice
a můžeme vás podpořit ve vašem rozvoji v zahraničí ve spolupráci s našimi sesterskými bankami. Chceme, abyste se mohli věnovat vašemu biznisu a proto máme mnoho digitálních řešení, ať už pro čerpání úvěru, vystavování garancí anebo pro propojení vašich účetních systémů s bankou. Máme nové řešení eSpeedTrack pro podporu exportního financování. V neposlední řadě jsme vás připraveni podpořit ve specifických situacích, jako jsou například fúze a akvizice, ať už poradenstvím anebo financováním. Dámy a pánové, jsme tu pro vás. Tolik slova podpory ze strany našich partnerů a další přidá také zástupce poroty, pan Petr Šimůnek, šéfredaktor časopisu Forbes. Dobrý den, Petře. Dobrý den, přeju. Jakým způsobem probíhalo letos to vybírání vítězů? Předpokládám, že to muselo být mnohem komplikovanější než obvykle. Tak když pominu to, že jsme jako poroci měli na hlavě štíty, když jsme rozhodovali, aby jsme se vzájemně nenakazili, tak už to tady několikrát padlo, byl to super těžký rok pro všechny, ale ukázalo se, že český podnikatelský prostředí je strašně odolný a že pro spoustu firm to byl rok nejenom těžký, ale taky rok, kdy dokázaly ty firmy něco velkého posunout se, změnit se a to bylo cítit na té soutěži. Čím si to vysvětlujete, to, že ty firmy neztratily dech a opravdu šly do toho naplno i v tak těžkém roce? No, ono to je jednoduché. Vy musíte jako podnikatel přežít, vám nic jiného nezbývá. Vy máte spoustu zaměstnanců, máte svoji nějakou vizi, kterou chcete uskutečnit a nějaká pandemie vás prostě zastavit nemůže. Bylo spoustu oborů, který to měli extrémně těžký a ty samozřejmě mezi vítězama nejsou. Bylo spoustu oborů, který naopak viděli v té pandemii a v té situaci obrovskou šanci a ty tam vidět budou. Ale jako podnikatel, jak říkám, máte tu zodpovědnost nepodlehnout, když je něco těžkého. A to je vlastně další důkaz toho, jak je podnikatelský sektor pro celou společnost důležitý. Napadá mě, nestal se letos i takový trochu možná přesun od těch průmyslových firm více k těm technologickým, které se hlásily. Protože velmi často ve veřejném prostoru slýcháme, že ty se chopili té příležitosti a začali velmi rychle růst. Tak my budeme vyhlašovat vítěze Pardubického kraje. Uvidíte za chvilku, kdo to bude. Obecně se dá říct, že se to děje, ale neděje se to jenom kvůli pandemii. Tenhle posun od průmyslu ke službám, k technologiím se děje v České republice delší dobu. Je to vidět i na naší soutěži a rok 2020 nebude výjimkou, spíš potvrzením tohoto trendu. Ještě mě možná napadá takový trošku pohled pod pokličku na to rozhodování poroty. Předpokládám, že to se odehrávalo nejen ve štítech, ale možná občas i online. Nebylo to komplikací? Komplikace to samozřejmě trochu byla, ale ne zas tak velká. Já bych chtěl na tomto místě říct jednu důležitou věc. Tohle je opravdu soutěž, tohle není žádná anketa. Tady rozhodují tvrdý kritéria. Poroci, kteří tam byli, tak mají takovýhle fascikl, který musí prostudovat a vyhodnotit. A je to opravdu, myslím, svýho druhu jediná soutěž, která se opírá o úplně tvrdý data a o úplně tvrdý kritéria. A ty vítězové, kteří tady uspějou, tak si to zaslouží a můžou být na to hrdí. Zkušenosti z rozhodování poroty přidal Petr Šimůnek, šéfredaktor časopisu Forbes a také jeden z členů poroty. Díky, že jste tady. Taky díky. Přidáme ještě ale také slova pana hejtmana Martina Netolického právě možná o tom podnikání v pardubickém regionu, protože stejně jako všude v republice, tak i v Pardubicích se museli poprat s tou koronavirovou krizí. Pane hejtmane, dobrý den. Dobrý den. Jakým způsobem tedy vy vnímáte momentálně to podnikatelské prostředí ve vašem kraji? Tak asi víte, že kraje jako takové nemají příliš mnoho možností, jak to podnikatelské prostředí podpořit, protože přece jen rozvoj podnikání je dán především Czech Turismu a jeho regionálním pobočkám, případně ministerstvu průmyslu a obchodu, ale v těch těžkých podmínkách, které v současné době jsou, tak i my jsme se snažili v minulém roce podpořit především podnikatele, kteří přicházeli s nejrůznějšími inovacemi, nápady, a to právě v souvislosti s pandemií. Proto jsme například jako Pardubický kraj vytvořili dotační program nazvaný Zlaté české ručičky a byl poměrně úspěšný. A bylo přesně vidět v loňském roce, že je tady celá řada společností, živnostníků, kteří velmi přemýšleli o tom, jak mohou společnosti být prospěšní, a to například právě v různých inovacích a v různých nápadech.
Já osobně obdivuji opravdu každého, kdo v současné době ten boj nevzdává. A to nejenom boj s pandemií jako takovou z hlediska zdravotního, ale i ekonomického. Protože ty dopady, okamžité dopady v této chvíli jsou samozřejmě enormní a velké. Já ovšem pevně věřím, že všechno je především odložená spotřeba a že jakmile se ta opatření rozvolní, takže poptávka na trhu se velmi rychle zvýší a že to, co je de facto v současné době tou největší komplikací, takže se narovná a že opět ta odložená spotřeba se nastartuje a nastartuje především českou ekonomiku. Já v to pevně věřím. Mě osobně velmi mrzí, že se tak nějak zvláštně potácíme pořád na jednom místě. Právě teď jsem odběhl z porady s panem ministrem zdravotnictví, které tyto porady máme každé úterý. A mohu říct, že možná, doufám, pevně věřím, že světelko na konci tunelu se snad objevuje. Takže já bych chtěl poděkovat nejenom těm, co se přihlásili do této soutěže, ale chtěl bych poděkovat i všem podnikatelům, nejenom těm, co jsou připojení v tuto chvíli, ale i zprostředkovaně, protože je opravdu strašně důležité tuto složitou situaci a nejsložitější asi pro Českou republiku za desítky let zvládnout a pevně věřím opravdu, že se situace zlepší. Já bych chtěl ještě říct k té soutěži samotné. Pro mě osobně je důležité i složení poroty a jedním z garantů této soutěže za Pardubický kraj je jeden z podnikatelů roku z předchozích soutěží. Je tomu skoro už 20 let a to je pan Kvído Štěpánek ze společnosti Izolit Bravo Jablone nad Orlicí. A tento člověk se účastnil poradního sboru a je to zrovna příklad firmy, která je regionálně zodpovědná a právě se podílela například i v loňském roce na nejrůznějších vývojích a inovacích. Takže pro mě je to garant a já věřím, že porota vybrala dobře. Pane hejtmane, tak jelikož i vy máte mnoho povinností, tak možná nebudeme napínat ani finalisty vašeho kraje a ani naše hosty. Prosím, vyhlašte tedy vítěze. Tak já mám před sebou obálku. Mám tady i nůž na otevírání dopisu, takže chvilka napětí, tak tomu patří. Obálka je poměrně tvrdá, jak jsem zjistil. Tak, chviličku. Tak dámy a pánové, dovolte mi, abych vyhlásil držitele titulu Ernst Young podnikatel roku 2020 Pardubického kraje, kterým se stává pan Vladimír Finsterle. Tak je to tak, Vladimír Finsterle ze společnosti Pers Health Cyber Lékárna CZ. Gratuluji k vítězství. Děkuji a dobrý den. Možná poprosím vás nejdříve o pár slov právě k tomu, že jste vyhrál. Je pořád, jsou to nějaké emoce, které s vámi cloumají nebo vibrují, takže je to asi těžké teďka říct konkrétně, co mě napadá nebo co mě jde hlavou, ale každopádně je to pro mě neuvěřitelný úspěch. Předpokládám, že jsou to pozitivní emoce. Určitě, určitě. Možná je někdo, komu byste chtěl právě poděkovat, kdo se možná také účastnil na tom, že jste nakonec se stal tím vítězem? Já si myslím, že těch 20 let, co člověk podniká, těch lidí bylo neuvěřitelně mnoho. Mě napadá zaprvé poděkovat porotě, protože porota si všimla toho, co jsme, a teďka říkám záměrně jsme, nejenom já, co jsme se s mým týmem, spolupracovníky, kolegy za těch 20 let byli schopni překonat a dokázat a posunout. Chtěl bych poděkovat samozřejmě našim zákazníkům, partnerům, kteří se na tom také s tím způsobem podíleli a svému zázemí, které mám okolo sebe. Bez toho samozřejmě to také nešlo. Takže za to všem bych chtěl poděkovat. Zkusíme tedy ještě, jestli máme připojeného stále pana hejtmana, jestli on chce říct vítězi třeba několik slov. Tak ještě jednou dobrý den. Já zdravím vítěze a moc samozřejmě blahopřeji, byť mě mrzí, že se nemůžeme potkat tak jako v předchozích ročnících na krajském úřadě v sále Jana Kašpara, kde je shodou okolností v současné době očkovací centrum. Každopádně moc blahopřeju, vážím si toho, že takovýto podnikatele v Pardubickém kraji působí a samozřejmě, až se situace zlepší, tak vás srdečně zvu k nám na krajský úřad na návštěvu a doufám, že si o vašich činnostech budeme moci podrobně popovídat. Tak ještě jednou blahopřeji.
Tolik slova hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického. A my se můžeme plynule přesunout také na tiskovou konferenci, kde je právě vítěz Pardubického kraje připraven odpovídat na všechny otázky. Já bych s dovolením tedy začala. Mohl byste pro nás shrnout ten rok s koronavirem právě v ohledu na to, že pracujete v oboru, který si myslím, že měl práce až nad hlavu? Máte pravdu, ono už to nezačalo vlastním korona epidemií v tom březnu, ale už to začalo v tom lednu, v únoru, kdy se už některé věci, které jsme iniciovali hodně dopředu, začaly realizovat a začaly se dařit. Korona nám ukázala několik pozitivních, ale i negativních vlastně stránek našeho podnikání, kde jsme třeba si říkali, ono počká třeba 2-3 roky a pak třeba konkrétně v rámci logistiky, automatizace v logistice budeme mít čas to zrealizovat. A nejenom jsme museli během 1-2 měsíců velice rychle urychlit všechny ty inovace, všechny ty nápady, které jsme měli v šuplíku a museli se stát de facto ze dne na den. Takže to bylo takové poznání, že najednou v té krizi máte víc sil, než si myslíte, ještě před týdnem nebo před 14 dny. A všechny ty inovace se předpokládám povedly? Většina z nich samozřejmě ano, jsou věci, které se vám nepovedou. Prostě to je život, něco se povede lépe, něco hůře, ale zase máte tu motivaci se na nich pracovat dál a zlepšovat a myslet si a přemýšlet o tom, proč se nepovedly a proč by se měli příště povést. Jak to období vnímáte z pohledu farmaceuta? Poskytujete třeba i nějaké rady na vašem portálu? I to jste třeba museli zavést? Pro mě to, co jste teďka řekla, je hrozně důležité, protože já si myslím, že farmacie a lékárenství by se mělo transformovat právě z obchodní pozice do té služby. V podstatě jde o jakousi renovaci oboru. Právě jedna z věcí je poradenství. Poradenství nejen v té logistické části, ale té odborné. Moje vize už tehdy, když jsem začínal podnikat, bylo, že by lékárna měla být první místo, kam by pacient měl zajít, nebo klient nebo občan, když má nějaké zdravotní obtíže, než jít rovnou k lékaři. Lékárníci by měli být schopni odpovědět a poradit a nebýt hodnoceni za to, kolik prodají krabiček nebo léku. Máme tady dotazy našich hostů. Jste EY podnikatel roku Pardubického kraje. Co pro vás Pardubický kraj znamená? Tak Pardubický kraj pro mě znamená místo, kde podnikám, kde podniká velká část naší společnosti, konkrétně v Chrudimi. A musím přiznat, že za těch 20 let jsme měli skvělé zaměstnance, skvělé spolupracovníky. V posledních letech se snažíme naši aktivitu rozšiřovat do té filozofie, kde pracuji, tam bydlím, tam jsem vlastně občanem toho regionu. Takže spolupracujeme s různými filantropickými nebo senior projekty, které podporují ty občany, kteří nemají tolik štěstí, jako třeba my, kteří jsme zdraví a můžeme podnikat. K tomu se pojí i další otázka. V čem je Pardubický kraj pro své podnikatele oporou? Já si myslím, že oporou a konkrétně třeba Chrudim, a to bylo za předcházejícího vedení města i současné vedení města, jako cítíme, že jsme vnímáni jako významní zaměstnavatelé, že když přijdeme s nějakým nápadem, projektem, který se právě týká filantropie nebo vlastního podnikání, tak máme vždycky otevřené dveře na radnici města Chrudim a věřím, že třeba čím dál tím více i na krajský úřad Pardubického kraje. Pokud se nemýlím, tak vy dlouhodobě podporujete pacienty s nemocí motýlích křídel? Nejenom. My jsme tu aktivitu rozšířili. Začali jsme právě s nemocí motýlích křídel, ale pak jsme si uvědomili, že právě pacienti se vzácnými chorobami mají trošku právě ten problém, že nejsou tolik vidět. Ono jich je tak málo, že nejsou slyšet a vidět. A tak jsme se právě dohodli se společností pro vzácná onemocnění, že jim pomůžeme právě v tom běžném jejich fungování, tak aby tyto vzácní pacienti byli vidět. Naši diváci evidentně touží po pár číslech, jak velká je firma, obrat, počet lidí. Tak prosím, představte možná. Já si myslím, že všechna tato čísla jsou svým způsobem relativní, protože poměřovat se obratem, poměřovat se ziskem, ono to jeden rok může být, druhý rok to tak být nemusí, o tom je vlastně to podnikání. Nicméně pro mě třeba, vždycky se mě ptají kolegové, kolik máme zaměstnanců a v podstatě u nás pracuje 120 lidí a vedle toho máme dalších 350 spolupracujících, ať již lékařů, lékárníků nebo dalších odborníků. Takže pro mě ta lidská stránka je daleko důležitější než ty čísla, která se opravdu mohou výrazně měnit.
Napadá mě, museli jste hodně nabírat v tom uplynulém roce právě zaměstnance, abyste zvládli ten veškerý nápor? Musím říct, že my jsme v té první fázi, jak jste se ptala, co jsme se naučili, tak jsme se snažili zoptimalizovat ty procesy a najednou jsme zjistili, že ten prostor je v rámci stávajícího počtu zaměstnanců. Ale teď se ukazuje, že ten trend vlastně přechodu a změna chování lidí do digitálního světa je trvalý, že nesouvisí tak příliš s korona epidemií a proto... Možná jenom urychlila. Jenom urychlila, takže v podstatě ten náběr lidí nastává teď. Teď právě v těchto měsících se ukazuje, že ty naše ambice, ať již rozvoje na Slovensku nebo v zahraničí, se ukazuje, že musíme přibírat nejenom do expedice, ale i do IT a vývojových oddělení. Co jsou tedy hlavní plány, cíle a strategie pro rok 2021? Pokud hovořím o plánech a cílích, tak já je vždycky vidím radši z delšího horizontu. Ty roční periody jsou takové trošku zrádné, protože nikdy nevíte, co se stane. Takže v podstatě ta moje vize dlouhodobá od začátku je postavená na možnosti volby pro pacienta, zákazníka, aby si mohl vybrat zdravotní péči, kterou v tu chvíli, v tu kterou situaci skutečně on preferuje a potřebuje. A dostali v takové kvalitě a v takové dostupnosti, aby to pro něj nebyla bariéra. Co se týče těch cílů krátkodobějších, tak je to jednoznačně automatizace a digitalizace skladového a expedičního zázemí na jedné straně a na druhé straně posílení odbornosti. Přesně těch odborných rad, četovací služby, tak aby pacient vždycky našel na lékárna.cz tu odbornou radu, když ji bude potřebovat. Další dotaz, co název firmy znamená? Já jen doplním název společnosti PERS Health Cyber. Teď mi pokládáte otázku, kterou mě pokládá poměrně hodně lidí a já odpovím úplně stejně i v tomto přenosu. Poprvé já nikdy neodpovím, protože vždycky je to taková trošku hádanka, odpovím vždycky podruhé, ale bohužel ta pravidla soutěže neumožňují se zeptat podruhé, takže mám pocit, že tuto otázku zůstane zodpovězená, ale pokud by někdo z novinářů nebo z diváků tu prosbu a tu vytrvalost v sobě měl, tak mu odpovím. Ale je tam příběh, ano. Tak počkáme, jestli se někdo zeptá ještě jednou právě tady v našich dotazech. Pokračujeme dál. Jakou nejdůležitější vlastnost je třeba mít, aby byl podnikatel úspěšný? Já jsem o tom občas přemýšlel. Měl jsem tu možnost strávit nějaký čas ve Spojených státech před pár lety. A v podstatě ono to trošku souvisí s tou sondou, která je teďka na Marsu. Trošku se omlouvám za tu nesouvislost, ale podle mě to je vytrvalost. Vytrvalost a ta druhá věc, která s tím souvisí, je uvěřitelnost. Tyto dvě věci jsou pro mě z toho pohledu podnikatelského docela klíčové a pak samozřejmě tam jsou ty další záležitosti, důvěra, spolehlivost, ale tyto dvě bych vyzvedl, vytrvalost a uvěřitelnost. Další dotaz je, kde vidíte další růstový potenciál vaší firmy? Je to právě třeba i expanze na další trhy? Je to jedna z cest, kterou vidíme poměrně reálně, kdy se ukazuje, že úroveň e-commerce a digitalizace paradoxně nejenom na východ od Prahy, ale i na západ od našich hranic vytváří určitý prostor. Ono zdravotnictví je svým způsobem velice těžká oblast, velice regulovaná oblast a ukazuje se, že bychom mohli uspět i na trzích, jako je Německo nebo Rakousko, takže to je jedna z variant. A druhá z variant je samozřejmě, a to zní možná logicky nebo nelogicky, ale je to extrémní zákaznická zkušenost. Pane Finsterle, budete překvapen, ale další otázka zní, rádi bychom slyšeli, prosím, příběh názvu firmy. Tak teď jsem samozřejmě, teď musím splnit ten slib, co jsem řekl, že ano, když si někdo zeptá po druhé. Prosím. V podstatě ono to má dva rozměry. Když firma vznikala, ona vznikala v takovém zvláštním prostředí v Jeleního příkopu v Praze, kdy jsem seděl se svým velice dobrým známým grafikem, designérem a znám se to, říkám dlouho. A tehdy taková prvoplánová myšlenka je Apple. Existuje samozřejmě, zná ho každý, tak proč ne hrušky? To je jedna stránka a samozřejmě v tom tvaru té hrušky vidíte něco, co člověka pořád motivuje. Někdy to je úspěšnější, širší, někdy to je užší. Je to taková designová záležitost, která souvisí s mým celoživotním příběhem. Tak děkujeme, že jsme se dozvěděli. Nakonec možná děkujeme i našim divákům, že se nakonec znovu zeptali. Koukám tady na další otázky. Myslím, že na velkou část z nich jsme odpověděli. Výsledky firmy, růstový potenciál a mezinárodní expanze, to jsme probrali. Nicméně
Co byste poradil mladým začínajícím podnikatelům? No, prvoplánově přichází do úst slovo pokora, ale to je poměrně už hodně často skloňované. Pro mě asi taková druhá úroveň je zázemí. Zázemí, které potřebujete mít k tomu, abyste v těch složitějších obdobích, zejména na začátku, se mohla o někoho opřít anebo se poradit. A to zázemí i ve svých třeba bývalých kolezích, které respektujete díky jejich znalostem, jejich zkušenostem a kteří vám mají vždy co říct a můžete kdykoliv jim zavolat. A já mám to štěstí, že třeba i mezi podnikateli, kteří fungují v České republice, tak se na ně mohu obrátit v situacích, kdy fakt nevíte. A to vás překvapuje neustále, ty situace, které se prostě nemůžete na ně připravit. Takže nejenom v začátcích, ale i potom v pokročilejším stádiu vývoje je potřeba mít okolo sebe lidi, se kterými se můžete jednoduše poradit. Dalším dotazem je, co pozitivního přinesl předchozí rok podle vás? Podle mne to je právě to poznání, že pořád je prostor i v rámci toho, co děláte, se neustále zlepšit nebo využít ten potenciál, na kterém jste pracovala těch 20 let, tomu, že tam je ještě prostor pro zlepšení. To si myslím, že je jedno poznání. A druhé poznání, když znáte kvalitu svých kolegů, spolupracovníků, tak v této době, která nebyla jednoduchá, my jsme skutečně museli začít pracovat o sobotách, o nedělích, druhé směny, že tyto kolegové bez jakýchkoliv komentářů jdou a tu vaši myšlenku přenesou do té praxe. A ten soulad toho smyslu a proč to děláte a jak to děláte, bylo pro mě jako by znovu potvrzení, že to asi je správná cesta. Takže to bylo pro mě poznání velice důležité. Možná vás požádám ještě o, řekněme, radu nebo doporučení těm z vašeho kraje, kteří ten rok neměli snadný a možná nemají v podstatě snadné ani ty první měsíce letošního roku. Je to právě ta výdrž? To je to, co jim... Přesně tak, jako jste to teďka sama řekla, já jsem to řekl předtím. Ono za té mé cesty se také nedařilo vždycky tak, jak by si člověk přál, ale vždy vás musí držet ta myšlenka, proč to vlastně děláte, jaký to má smysl. A ono se to vždycky v dobré obrátí, pokud to skutečně je postavené na té uvěřitelnosti, na té opravdovosti. Takže vydržte a poraďte se s někým a on vám pomůže a překonáme to všichni. To byla slova plná optimismu. Já za ně děkuji a myslím, že vám za ně poděkují i vaši kolegové podnikatelé. Nicméně těch dotazů evidentně bude mnoho a proto se jeden z hostů ptá, jak se s vámi můžu spojit, abych si domluvila rozhovor. Tak to možná bude rada pro všechny zúčastněné hosty, kteří by takovou možnost chtěli využít. To propojení celkem jednoduché, buď to e-mailem, kdy ten e-mail je moje jméno a @příjmení.cz, takže to asi nejjednodušší cesta, nebo přes lékárnu.cz, kde funguji jako odborný zástupce, jako reálný lékárník, takže i tam je možné mě dohledat a spojit se mnou. EY podnikatel roku 2020 za Pardubický kraj, Vladimír Finsterle ze společnosti PERS, Health Cyber a NEP lékárna.cz. Ještě jednou vám moc gratuluji. Děkuji moc. Přeji hezký den. A já už jen doplním, že my všichni tady doufáme, že v těch následujících letech, tedy hlavně v tom příštím, už se sejdeme na vyhlašování osobně a za nás za všechny vám přejeme hlavně hodně zdraví.